Ahoj, tady je Ráč. Já nevím, co vy, ale já mám dneska strašnou chuť. Hned, jak jsem se probudil. Ještě jsem si tady udělal takhle kafe, to je jako to, co jsem si udělal. A hned, jako, musím natočit hedvábnou mapu. A úplně to potřebuju, takže nevím, jak vy. Já mám pocit, že to je teď to, co potřebuju. No, říkám si, jestli tady mám nechat tu podložku, asi ji dám pryč. A prostě na to půjdem. Jo, tak. Se dám kafíčko. No, to byl teda víkend, to vám povím. To vám povím. Děkuju za přáníčka k svátku. Moc mě to potěšilo. Zdravím Lídu. Ahoj Lído. Co tu jdu dělat? Je to ještě jako vůbec nemyslí, jo. Ale je to takový raní. Možná se mám s váma prostě probudit. Co to tu vůbec mám v tom pytlíčku? Protože tam mám ty čísla. Či ty mají být přece jinde. Tady mi chybí krystalek. Ježišmarja, to já takhle přemýšlím. Si dám figurku do prostřed, jo. To je jako, že chci vyloučit Merlina ze hry, jo. No tak to ne. To ne, Merlina vyloučit nechci. Nevím, proč mi tam chodí dvě figurky. Asi jedna vaše, jedna moje, to je divný. Nevím, jestli tam červenou. Dneska si chci vědomě vybrat. Jo, takhle. Ne, černou a červenou, dobře. Tak. Černá a červená. Tak, kostky. Kostky. Ne, cítím spíš tu modrou barvu než tu. Nebo takhle, že by. No. Mít asi tři barvy dneska. Mě napadá, že ty žlutý kostky ladí s tou cestou druzí zelený s odpočinkem a s vnitřní pravdou. Přičemž tak jsem to nevyráběl, ale teď mi to došlo. Modrá se zapomeňte a s existencí. Mimochodem, tohle je jediný exemplář té hry. Už nejde objednat, nikdo si ji neobjednal. A výroba byla pozastavena z důvodu, že už došly nějaké komponenty a mě už se pak nechtělo předělávat tu hru. Takže tohle je jediný exemplář. Já nevím, proč jdu dělat. Prostě se to ukáže. Tělo. Ale drží mě to teď jako, že se mám koukat do té mapy. Tělo. To vlastně vním, jak to vnímám vlastně tyhle ty paprsky. Je to hedvábná mapa, mělo to představovat jakousi hedvábnou stezku.
2, 7, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Prány do duše. Dvanáct, sedmnáct. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct. Uvědomuj se. No, to je přesný. Uvědomuj se, brány do duše. Mám ten dojem, že teď tady vlastně sedím a uvědomuju se, jo. Jakože jsem tady, jsem tady, jsem tady. Dívám se do mapy, jsem tady, proto ani nikam nespěchám, jako. Brána do duše. To je přesný. Jsi roztrhaný na kusy. Já vám teda upřímně řeknu, že já jsem úplně jako roztrhaný na kusy. Přesně jsem včera někomu psal, já mám pocit, že mi strčili do hlavy takovej tyčový mixer a udělali. Jakože mi úplně takovou kaši v hlavě udělali. Cítíš se jak v pasti? To je taky přesný. Včera jsem psal kamarádovi, že jsem se musel vybrečet ve vaně, abych se zbavil jako takových strachů. Tolik věcí, co musíš zahrnout do svého uvažování. Přesný. Jako tolik věcí tady zahrnout do svého uvažování. A spustila to Amálka a akce a hasiči a policie a to přepadení pražský, kde jsem svědčil. A to celý spustilo. Skloubit, srovnat, zharmonizovat. To taky, jako mám pocit, že se musím celý skloubit a zharmonizovat a přitom se tady píše nemusíš. Nic nemusíš. Uvědomuj si jen to, co je. Dělat s tím nic nemusíš. Teď jsi zběsilý. Teď jsi unavený. Teď jsi plochý. Teď máš hloubku. Teď myješ nádobí. Teď se miluješ. A za chvíli budeš sedět za stolem ředitele. To je naprosto přesný. To popisuje posledních několik mých dní. Teď jsem zběsilý, teď jsem unavený, teď jsem plochý, teď mám hloubku, teď jsem naprosto vyřízený, teď spím, teď meju nádobí. A mám pořád pocit, že s tím musím něco udělat. A říkám si, jak pro boha rád, že se chceš dostat do normálního života. Jako někam sednout za stůl ředitele. Jít někam pracovat. V tomhle nastavení. Nemusím s tím nic dělat. Ani vy s tím nemusíte nic dělat. To je zajímavý. Ježiši, ježiši, to je zajímavý. Napiju se kávy. Ježiši, to je zajímavý. No nepřijde vám to tak. Kde vzniká ten pocit, že s tím musím něco dělat? Takže první bod. Uvědomuj se. Zase cítím tu žlutou barvu. 4, 5, 7. Jdu černou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Domov. 6 a 4 je 10 a 20 je 30.
No, nebudu nikam spěchat, abych to udýchal. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet, dvacet jedna, dvacet dva, dvacet tři, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Výživa. Domov. Výživa. Tak říkáš, ještě jedna kostička čokolády, ještě jedna cigareta. Omyl, pěkně si nalháváš, že ještě takhle můžeš žít. Tvoje duše, až se z toho musím podrobat na břiše, tvoje duše se necítí doma v zaneřáděném chrámu. Chce to systematičnost, žádná gesta. Chce to plán, jídelníček, pitný režim, cvičení. Teď už budeš obelhávat jenom sám sebe. Druhá věc, co řeším, nevím, co vy. Od dob truchlení jo, jsem nebyl schopný se jako nějak mobilizovat vnitřně k tomu, abych se vrátil k nějakému plánu, cokoliv zavánělo plánem, systematičností, cokoliv zavánělo tím, že něco musím, no tak jako vůbec. A odrážel se to ve všech oblastech mýho života, včetně jídelníčku. Já jsem přibral docela dost, mě to nevadí, já jsem rád ve všech svých podobách. Vadí mi to ten moment, kdy si v úvozovkách nemůžu zavázat kaníčku, ale na druhou stranu jsem si říkal, a proto si myslím, že to je taky přesný, zrovna včera, jak já to vlastně vyřeším. Mimochodem, díky covidu jsem přestal se kouřit, takže nekouřím, báječný. Akorát s tím jídelníčkem boju, mě vlastně přestalo s truchlením všechno jako bavit, jako co se týká každodenního žití, vařit, uklízet, to mi úplně přešlo. Nevím proč, prostě to tak je. A říkám si, teď jsem si třeba pek chleba a já nevím. Byl jsem, jako, protože jsem byl línej si dojít tady 20 metrů do krámu pro chleba, tak jsem si ho radši upek, jo. Ale zdá se, že je potřeba začít něco dělat jako fyzicky. Ale proč? Výživa, protože mám dát do pořádku svoje tělo. Nevím, jestli to má něco společného s tím, že se věci dějou a musím se uvědomovat. Nebudu to spojovat, nemá to asi význam to spojovat. Jsou to jako nějaký dva body. První, uvědomuj se, druhý, zajisti si správnou výživu, zajisti si, ježiši, a už jsem z toho unavený. Tohle to přesně jako vyvozování mě jako unavuje. Vy jste dost chytrý, ne? Už jste to pochopili, proč já to tady říkám vlastně. Tak, to byl bod číslo 2. Si dám kafe. Obvykle totiž si udělám kafe s vámi, ani ho nepiju, dneska ho chci vypít. Já nevím, kam vlastně spěchám. Jako. Takže bod 2. Výživa. No jo, já totiž to, já pořád věčně čekám na nějaký velkolepý plán, který budu moc uskutečnit a nechce se mi dělat něco, když to nemá jako valný význam, jestli mi rozumíte. Jo. To je můj problém. Jo, že někdo může prostě dělat cokoliv bez ohledu na to, jestli mu to něco přinese jako z dlouhodobý perspektivy a já potřebuji vidět jako smysl, což je můj, to je můj past. Jo. Takže dokud to nepromyslím, tak asi nic nedělám. Jo. A já si říkám, proč bych měl dělat něco, když nevím, jaký to bude mít výsledek. A mě to ani pak nebaví. Jo. No, takže jsem tady zvažoval tajči, že bych začal dělat. A už tady mám asi 2 roky koupený online kurz, prostě ne, že jsem se k tomu neto. Pak jsem říkal, no tak asi budu tancovat. No ne, prostě jakmile si to řeknu, tak to přestane.
Ale že bych měl nějak přehršle impulzů k tomu, jako že bych si teď zatancoval, teď bych si šel projít, tak to vůbec nemám, jo. To všechno mi z mýho života vymizelo a říkám si, jestli vám ne, tak jste požehnaný. Jo, že tak, jak jsem to dřív měl, tak to teď pro mě už není jako samozřejmost. Jo. Musím vysmrkat. Není to pro mě samozřejmost. No dobře, no tak kostička čokolády, no já si večer s ním vaničku zmrzliny, že jo, protože jako dítě jsem nic jiného nechtěl, než u filmu jíst zmrzlinu. Tak kecám vaničku, dám si do misky, takže s ním půl vaničky. A i tak. A to, že se nehejbu. No a co jako budu dělat? Já jsem si zrovna včera říkal, no jo, rád, že teď je to přece jasný, přijde ti návštěva a hlad ti ustane, jakmile odejde, tak ti začne. Jakože mám někdy pocit, že jako zajídám samotu, jakože co bych jinýho dělal v té samotě. Meditovalo, to už mě nebaví. Jo, něco v tom duchu. No jo. Tak. Tak dál. Zase mi chodí žlutý. 18, 24, 22, 22, 6, 28, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kolik jsem říkal? 28, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 22, tělo. Ho. Kde, to je zajímavý, jo, že vlastně jakoby v cestě domova máme výživu pro tělo. A teď se dostaneme do pole těla teprve. Tak co teda to tělo jako? 5, 10, 15 a 3, 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já jsem to teda 1, 2, 3, 4, 5, 6. A už jsem zapomněl, kolik mám spočítat. 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Spřátel jsem. Cesta těla. Spřátel jsem. Tělo se chce radovat ve společnosti druhých lidí. No neříkal jsem to teď. Chce být v pohodě a zrelaxované. Nechce, aby ho někdo posuzoval. Nechce, abys ho posuzoval ty. Chce, abys ho s radostí ukázal. Tohle dělám. Tělo potřebuje kontakt s druhými. Poplácání po ramenech, obětí, puse na tvář, cokoliv. Chce se přáteli s druhými. To tak mám. Co vy? Spřátel jsem. Chce, aby ho s radostí ukázal. Tam je totiž pinklo kdysi dávno, asi před 3 lety, na Instagramu jsem měl fotku v plavkách a někdo mi k ní napsal. Nějaká přesexová, jak se to řekne? Jakože zbytečně moc provokativní. A já jsem si říkal, tak konečně jsem v uvozovkách, jsem konečně jako zhubnul do plavek. Se v nich jednou vyfotím a už je z toho vlastně nějaký problém. A přitom jsem nikdy neměl to, že když jsem tlustý, že bych se nemohl vyvodit v plavkách, jako jo. A stejně to mám teď takhle, jako já se jako za svoje tělo nestydím, proč bych ho nemohl ukázat, jako když jsem tlustý. Jakože to pro mě neznamená nic špatného, jako. Říkám si, to by mě zajímalo, kolik lidí, který se vystavuje na Instagramu v plavkách, když jsou svalnatý, jestli by se takhle ukazovali, když jsou tlustý. Jinak mi to je úplně šumák, že se ukazujou. Se vrátím k tomu poselství, tělo se chce radovat ve společnosti druhých lidí, kde se neposuzuje, kde, jako kdo jak vypadá. Tečka. No, spřátel se. Jasný, poselství zívám. Ne, to není, že bych byl nevyspalý, já jsem spal strašně dlouho. Já teď spím poměrně dost, až si říkám, tyjo, kdy já začnu žít.
mi chodí ta zelená, tak jdem na zelenou. Ty nám asi měli dodat sílu a tohle nás asi bude léčit, já nevím. 4, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je to tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 3, 10, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Stůj při sobě. Stůj při sobě. Měsíčku na nebi hluboké. Mě tak jako napadlo. Ani nevím, o čem to je vlastně ta árie. To se schválně podívám, když mě to napadlo. To není náhoda. Měsíčku na nebi. Text. Hluboké. Světlo tvé daleko vidím, po světě bloudíš širokém, díváš se v příbytky lidí. Já neznám tu melodii. Po světě bloudíš širokém, díváš se v příbytky lidí. Měsíčku, postůj chvíli, řekni mi, kde je můj milý. Měsíčku, postůj chvíli, řekni mi, kde je můj milý. Řekni mu stříbrný měsíčku, mé, že jej objímá rámě, aby si alespoň chviličku vzpomenul ve snění na mě. Zasvěť mu do daleka, zasvěť mu, řekni mu, řekni, kde tu naň čeká. Zasvěť mu do daleka, řekni mu, kdo tu naň čeká. O mě-li duše lidská sní, ať se s tou vzpomínkou vzbudí, měsíčku nezhasni, měsíčku nezhasni. Ho. No vydá ho. No jo, takže rusálka, nám jsem vklouzla takhle. Stůj při sobě. No, ona stojí při sobě, ne? Tak, brány do duše, jdeme se na to podívat. Tak. Možná tě učili, že je třeba, aby ses změnil. Aby ses přizpůsobil situaci. Teď ale víš zcela jasně, že popírání sebe sama je to nejhorší, co můžeš dál dělat. Stůj při sobě, při tom, co cítíš, jak vnímáš, jak konáš, za všech okolností. Sám sebe zradíš jen jednou. To je taky přesný. A vzpomeňte si na to vždycky, když uslyšíte člověka, který si tvrdošíně stojí na svým a vám připadá, že si tím podřezává větev a připadá vám, že nedbá dobrých rad, který mu lidi okolo dávají a přitom by bylo tak úplně jednoduchý, kdyby udělal to, co říkají, nebo ne, a ne, a ne. Stojí při sobě, protože sám sebe by zradil jen jednou a on to ví, protože tou zkušeností třeba už taky prošel. No jo. To teď taky řeším. Řeším to jenom v sobě a vlastně neřeším věci jako s lidmi z vnějšku moc. Občas mi někdo něco doporučí, jasná zpráva, ale člověk by si řekl, no tak přece ti tady nabídnu takovou pěknou práci, tak bys potom mohl zkusit jako skočit. Proč? Když vím, že ne. Jo? Kolikrát si říkám, co bys poradil jakoby klientovi, jako jo. Tak když nebudu mít peníze, no tak skočím po práci, která mi ty peníze přinese, že jo, to je jasný. Jo, dokud nějaký penízky mám a můžu ještě jakoby zvažovat, co, no tak můžu vybírat, že jo. Sám sebe zradím jenom jednou. Jo, třeba já teď mám takovou zajímavou jako anabázi, já prostě mám tady třeba kolik dní teď sedím, že jako třeba prodám byt a odstěhuju se. Jo, a řeším, mám ho dát do prodeje teď, jo, ještě aniž bych měl řešení, nebo co jako. No. Teď mi chodí ty modrý kostky. 5, 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Existence. 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Den. Existence. Den. V tuto chvíli můžeš odložit své strachy. Den nechává rozvinout vše, co si zasal. Vše se vylepšuje a bude to nadále pokračovat. Štěstí a spokojenost, vše půjde hladce. Harmonické vztahy. V noci nabereš sílu, přes den můžeš v klidu spát. To je hodně zajímavý, protože si teď, to mám přesně takhle, nevím jak vy, jo. Jo, v noci nabírám sílu, spím a přes den jdu znovu spát třeba. Jo. A mám tam tu důvěru, přesně tuhle tu důvěru. A možná ji mám jenom teď ještě si přečíst, abych ji jako posílil. V tuto chvíli můžeš odložit své strachy. Den nechává rozvinout vše, co si zasel. No. No. No.
jsem s tou moudrostí té hedvábné mapy. Přivedla mě do vnitřního klidu a meditace. Ještě v ní chci spočinout chvíli. Kam spěchat? No? Přesně tak to je i v návodu hry, jako společně tu hru uklidit. Otázky tu nechám. Společně poděkovat za to, co nám ta hra přinesla. Za vhledy. Jo, já cítím, že takhle to můžu uzavřít. Mějte se krásně.